Ahoj, vítejte u tohoto krátkého videjka. Je to jenom, toto video je teda z důvodu, že mi přišel balíček od LPS Zuzky 1. Já jsem říkala, že nebudu si posílat už nějaký balíček. Ale tohle je výjimka, protože jsem chtěla vyměnit tu SHC, tak proto. A jdeme ho asi rozbalit. Takže tady je a já ho jdu otevřít. No a koukneme se, co je dovnitř. Teda, co je vevnitř. Takže to první. Tenhle ten igliťák, ten měl být pečováci a prostě. A pak je tady už jenom dopis. Takže jdeme na dopis. Jak to vypadá? Já vám ho přečtu. Pro tebe. Ahoj Anet. Tohle je jen krátký dopis plus obrázek. BFF. No my jsme BFF, jestli to nevíte. Snad se ti obrázek líbí. Ahoj. Pro tebe BFF. Tady je ten obrázek, on je takový, jakože prostě asi někdo střelil a ona mu padla hlava, tak to je super. A no, to je teda dopis. A teď jdeme na ten igliťák, kde by měly být pečopáci a já to jdu rozbalit. Takže jako první je to tento lev, ten je opravdu krásný. Je to můj první lev, děkuju. Tak jako první teda. Jako další je to tenhle ten buldoček, který jsem si taky moc přála. To mi dala za tu soho, co tyhle ty dva. A teď by tady měl být bonusák, což je tahle ta krásná kočička. Ona trochu padá, ale to nevadí. Má magnetek, tuhle tu kočičku. Tenhle typ kočky ještě nemám, takže moc krát děkuju, taky ti dám bonusového. Pak je tu tahle ta růžička. Něco na LPS, to nevím, co to je. Pak jsou tu tyhle brejle. A takováhle mašla z gumiček a taková to mašla z gumiček. Takže Zuzi, já ti moc děkuju za balíček. Tu soho, co ti pošlu zítra, protože dneska to nestíhám. A dám ti tam samozřejmě taky doplňky, dopis a ty věci prostě. Takže to je celé videjko a ahoj!